Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u další recenze. No a dneska se podíváme na něco, co jste pravděpodobně neočekávali, ani já jsem to upřímně neočekával, ale i přesto, že jsem přišel post komunitního kontributora z důvodu toho, že je můj kanál moc malej, tak jsem se dostal na test server patche 5.8, což je patch, kdy mají přijít čínské stíhače tanků. No a když teda mám tu možnost vám, nebo když už mám tu možnost se podívat na další linii, na další celou linii počínaje týrem 6 a mám možnost se dostat k další desítce, tak samozřejmě proč z toho nenatočit krátký recenze z té serveru. Jenom dopředu říkám, bude to podobně jako u linie na 113, když vyšla. Vydal jsem nejdřív recenze z test serveru a potom, když vyšli na live server, tak jsem vydal potom ještě recenze z live serveru, protože například 113 nebo ta linie se pozměnila vlastně za tu dobu, co byla na testu a co byla na live serveru dostupná pro všechny, takže s touhle linií to nebude jinak. Nejdřív budou tyhle ty kratší recenze, jenom spíš jako rychlý shrnutí těch tanků a potom později za nějakou dobu tak budou normálně recenze těchto tanků z mojí garáže. Tak, tato linie začíná na týru 6 s strojem VZ131 GFT, destypa T34, cena je 24 000 zkušeností, takže si už teďka můžete předem grindit nějaký expy na T5C. Tento stroj je na podvozku čínského Lighta VZ131, což je myslím v PC verzi 7 čínský Light. Jakože čínský lighty by taky mohli přidat, jo, vůbec bych se nezlobil. To znamená, že ten stroj je velmi pohyblivý, má, trufám si říct, až OP dělo, protože má dělo to, co má T34 jednička, to znamená 100 mm, takže 181 pene, 280 alfa. Na prémiové APCR-kové munici to je pak 241 pene a 240 alfa, což je fakt jako hodně, jo, na šestku. Reload time je s tím equipmentem, který tam mám, 6,7 a DPM 2494. Takže na šestku tohleto dělo je, troufám si říct, až OP a na tento stroj se těším asi nejvíc z celé linie, protože to bude hrozná sranda. Co se týče přesnosti tohoto děla, 0,293 je úplně úžasná hodnota, když dotáhnete, prostě budete trefovat a čas zaměření 3,6 sekundy. Ten je malinko delší, ještě když vezmeme v potaz to, že tento stroj má hodně špatný chování děla, protože za jízdy a při otáčení se ten kruh hodně rozměřuje, takže na to je potřeba si dát trošku pozor. Toto vozítko nám v základu nabízí, hnedka na to kouknu, 900 HPček, což je takový průměr. Já zde vozím zdokonalou montáž, která nám přidá 55 HPček navíc, což se určitě hodí. Pancíř tohoto stroje takřka neexistuje. Ze předu máme 35 mm a z boku a vzadu 20 mm. Když se podíváme na pancíř tohoto stroje na webové stránce Blitzhangar, což je Blitz Vikina, má to odkaz v popisu videa, tak když se na to podíváme, vana má nějakých 60 mm, vrchní plát má od 60 po 65 mm, boky mají těch 20 a zadek 20. Takže jestli s tím strojem něco cinknete, bude to náhoda a nejspíš vám trefili mantlet anebo nějak ten přední plát pod velkým úhlem. Ale budete úplně snadno penetrovatelní hečkama, takže na to určitě bude potřeba si dávat pozor. Co se týče pohyblivosti tohoto stroje, tento stroj je velmi mobilní, 45 maximálka, poměr koní na tunu nemám přesně spočítaný, ale vážíte 20 tun a výkon motoru je 500 koní, to znamená, že teoreticky si to můžu velmi rychle spočítat, já jsem si to zapomněl spočítat dopředu, za což se kapárek omlouvám, nějakých to jo, moment, tak, je možný dva, to asi ne, ale možná i jo, 25 koní na tunu. 25 koní na tunu, to znamená, že ten motor je hodně silnej,
Stroj váží 20 tun, jak jsem již zmínil, maximálka 45 km za hodinu, dozadu couvá 18, to znamená, když vás spotnou v nějakým křoví, tak rozhodně můžete včas zareagovat a zajet. Rychlost otáčení po dvozku 45,5 stupně, to znamená, že neotáčíte se úplně nejrychleji, a když na vás naletí, jelikož jste šestka, můžete potkat sedmičky, třeba VK28, LTT, nebo něco takhle pohyblivého, tak vám může docela hodně ublížit, protože nebudete schopni ho svým otáčením stíhat. Tento stroj bude rozhodně se hrát jako kemper, díky tomu, že má úplně úžasný dělo, který je skvěle přesný, má dobrou průbojnost a brutální DPM a skvělou alfu a hodně dobrý kamo bonus, tak tady rozhodně není žádný důvod, proč ho hrát agresivně. Ještě ke všemu, tento stroj je papírový, ze předu 60 mm a z boku a vzadu 20, takže budete potrava pro jakýkoliv hečka a opravdu nechcete potkat KV2 anebo nějaký derpový sůčko. Co se vybavení týče, na tento stroj bych doporučil nabiják děla, abych jsme zrychlili nabíjení tohoto děla a ještě jsme trošku zlepšili DPMko. Dále obranný systém, protože stroj se bude hrát pravděpodobně hodně pasivně a ten obranný systém je pro tanky, který se méně aktivně zapojou do boje, lepší. Maskovací síť tady mám proto, protože opravdu tenhle stroj se bude hrát na dálku a má dobrou kamufláž, tak proč ji ještě nezlepšit maskovačkou. Vylepšený pohon dělá na zlepšení času doměření a místo stabilizátoru jsem zvolil vyvážené dělo, který nám dá opravdu krásnou přesnost pod 0,30. Zdokonalenou montáž pro více HPček jsem již zmiňoval, akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější, aby můj výkon motoru byl větší a rychleji jsem se otáčel a byl tím pádem pohyblivější, tady to je jasná volba, nástroje, abych o 30% rychleji opravoval a prvotřídní doplňky, protože s adrenalinem je reload time, teď si to přesně nepamatuju, ale myslím 5,6 sekundy, to znamená, že prvotřídní doplňky by vám měly dát pravděpodobně ránu navíc, pokud máte zapnutý adrenalin, což se určitě vyplatí. Zásoby zvolil jsem standardní příděl potravy a vylepšené potravinové dávky spolu s vylepšeným palivem. Toto je podle mě ideální kombinace, oběma jídlama zlepšuju hlavně to dělo, jeho superový DPMko a celkově obecně statistiky stroje, no a vylepšené palivo, budu mít výkonnější motor a budu pohyblivější, což je fajn. Tady můžete vidět v patchi 5.8 upravený interface munice, vypadá to kapánek jinak, když jsme doposud zvyklí. 40 kousků munice může stroj vést, já jsem zvolil AMO setup 20, 15, 5, 5 Hček, protože stroj má 50 mm průbojnost na tom Hčku a 350 alfu, takže plácat to do špicu bude jedna báseň. APček mám 20, protože mají 181 mm a je to podle mě naprosto dostačující, cena 252 kreditů. Podkaliberní CRK mám jich tam 15, protože 240 je, nebo 241 nebo něco takového tam je ta průbojnost, tak je docela dost, ale přece když potkáte nějaký KV3, tak na větší vzdálenost to nebude úplně snadný probíjet, proto jich tam mám 15, cena docela vysoká 3600. Co se týče spotřební doplňků, zvolil bych klasicky oboje opravy a adrenalin. No a co se týče kamufláží, rozhodně doporučuji dát kamufláž, díky tomu, že jste TDčko a budete hodně kempit a přidávám to kamo bonus a plus, ten váš tank bude vypadat lépe. Tak jo, takže tohle to by byl rychlej pohled na stroj VZ131 GFT, šestkovej čínskej stíhač tanků, který vyjde v patchi 5.8, který hitne live server pravděpodobně příští týden, anebo ten přes příští. Ještě jednou vyzkoumat ten z typa T-34 za 24 000 zkušeností. Tak jo, jak jsem zmiňoval na začátku videa, tohle to byl rychlej pohled a jakmile stroje budu mít ve své garáži na live serveru, udělám na ně pořádný recenze spolu i s bitvama. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuju, že jste sledli toto video. V příštím videu se podíváme na sedmičkový čínský TDčko, které je následovníkem tohoto stroje a to je T-34-2 GFT. Takže pokud nechcete, aby vám žádné další video z této nadcházející čínské nové linie uniklo, rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám právě žádná videa neunikla. Taky nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv uploadu nové video nebo zapnu stream, o což asi nechcete úplně přijít. Tak jo, já jsem Xero, tohle byla OP6, na kterou se mega těším a pravděpodobně to bude nejlepší šestka, nebo nejlepší šestký TDčko ze hry. Mějte se moc hezky a ahoj.